Televize Daliborek uvádí audioseriál na pokračování Pan temný. Napsal Daliborek. Byl to zvláštní den. Obloha byla šedá stejně jako mysl Jana Ondry. Dalo by se říci, že byl jako prázdná nádoba. Necítil nikdy nic. K nikomu. Jediné emoce, které měl, se v něm probouzely, když zabíjel a mučil lidi. Vlastně už si ani nespomínal na dětství a kdy zabil první oběť. Měl pocit, že je na světě věky. Byl unavený. Jen když nebe zčernalo a přišla bouře, tak se mu síly vracely. Cítil se šťastný a takřka nesmrtelný. Zapálil černé svíce, pomodlil se k rohatému kozlovi, popadl své kladivo, nůž, vrtačku a šel do práce. Pro něj byl lov na člověka prací i posláním. Vraždy pro něj byly osvobozující. Byla to terapie, která léčila jeho temnou duši. V bulváru a médiích jej nazývali Pan temný. Bylo to docela výstižné. Vycházel, když slunce bylo skryté za tmavými mraky nebo v hávu noci. Konec první části.